totiž nás hrozně baví na altánu, že má ten prostor, který tam, když to burcuje a žije to a frčí to a všude spousta hlasů a zvuků, tak můžete přijít sem k rybničku do ústraní, posadit se v našem obýváku u vlajících, když fouká vítr, záclon a naslouchat. My dneska startujeme na startu pochopitelně a tam potřebujeme potkat ty, kteří se vystřídají za mikrofonem na velkých pódiích. Někteří už to mají za sebou, někteří před sebou a jsou to ti, kteří nějakým způsobem udávají ten tón tomu přemýšlení, tomu, co zní v těch dalších všech seminářích a setkáních, workshopech a tak dále. Takže za mě také vítejte. Spolu s námi tady měli být původně úplně všichni hlavní řečníci. Pak se hned vědělo, že tu nebude Tomáš Holub. No ale jestli se dobře díváte, tak mezi hlavními řečníky jsou tři muži a dvě ženy. Tak Jana Polehna zde. Žanet Oubrechtová píše. Až ti budu vyprávět, co se mi od včera děje, tak ti bude jasný, že mi ten zlej chce dát zabrat. Musela jsem ráno do Nátražky, to je kavárna, kterou má Žanet na starosti. Vytekl nám zmrzlinováč, máme sklus, jedeme o 106, ale nestíhám to na 11 do toho altánu. Moc se omlouvám. Zvládnete to nějak? Když je tady a teď, tak je to akční a někdy ta akce vypadá takhle. Tak já jsem Žanet psala, že to samozřejmě zvládneme. A říkala jsem si, že moto letošního festivalu je taková dobrá výzva úplně pro každého, protože když bylo loni opravdový, tak každý musí nějak přemýšlet o tom, jestli se mu to nějak promítá do života, jak to vnímá, co s tím dělá a tak. No ale tady a teď žijeme každý úplně v každé chvíli tady a teď. Já mám nápad, jak je tvoje tady a teď, Ondro? Ondrovo tady a teď je, zajistím manželce nosítko. Jano, jaké je tvoje tady a teď? Moje tady a teď je ještě dojezd z hlavního slova, takže ještě tak nějak jako zpomaluju trošku, takže, ale už se ladím na tady a teď být tady. Výborně. Dalíku. Moje tady a teď neustále utíká do budoucnosti. Protože o půl mám někde začínat v kině a mám techniku, kterou si tam musím nachystat, jsem z toho takový nervózní, takže moje přítomnost mi neustále utíká do toho, jestli to tady stihnu. Jak žít to tady a teď? Nezůstat zaseknutý v minulosti a taky nebýt až moc příliš upřený do budoucnosti, takový až budu spokojená, až budu uzdravená a tak. Jak to zpátky vrátit do toho tady a teď? Já s tebou asi budu polemizovat trošku, jo? Ty jsi říkala, že jako psycholog se vracím do minulosti a asi ne, nebo jako občas jo, ale přijde mi, že právě v tom terapeutickém kontextu to tady a teď, co se teďka zrovna odehrává mezi mnou a nějakým mým klientem, nebo prostě co zrovna na něm vidím, nějaký jakoby napětí, nebo v sobě cítím, třeba, že se tam nudím, nebo něco takového, tak to jsou vlastně hrozně důležitý okamžiky a ten vztah, který spolu vytváříme a který v podstatě je to, co jako věřím, že léčí, tak to se odehrává jenom tady a teď, takže my občas jdeme do minulosti, vytáhneme si nějakou informaci, ale pak stejně to hlavní se v podstatě odehrává v té přítomnosti. No ale zároveň to směřuje do té budoucnosti, ne? Víš, jakože... Určitě. Jak to myslíš? No, jde mi o to, já teď celou dobu přemýšlím o tom, že o tady a teď se v poslední době mluví hodně často a jestli už to není ta druhá strana, jestli už to není natolik zprofanované, že naopak nám může uniknout to, je potřeba něco naplánovat a mít nějaký cíl v budoucnosti a tam směřovat. Mm-hmm. A taky je potřeba umět tu minulost nějak zreflektovat. Chceš, abych na to zareagoval? Ano. Dobře. Jo, já myslím, že ten důraz, proč o tom vlastně pořád tolik mluvíme, a musím říct, že už jsem taky na to sousloví vlastně občas alergický trošku, jo, že se o tom tolik mluví, ale myslím, že ten důvod je, že prostě nám to jakoby chybí, že to je ten třetí rozměr, který trošku pokulhává a proto, aby se nám do života víc dostal, tak si musíme jakoby jasně připomenout, ale jinak samozřejmě jsou potřeba všechny, že jo? I ta budoucnost. Jano? Já jsem si všimla v programu, že máš připravený seminář Dead Girl a seminář pro holky. No já mám zvláštní pocit, který chci tady ventilovat. Je opravdu nutné dělat něco speciálního pro holky, když dojde na interakci mezi Bohem a člověkem, na to, jak si stavím svůj život. I
i ta anotace k tomu semináři o tom, že si potřebuji poskládat život a někdy to nezvládám a tak, připadá, že to prostě promlouvá i ke klukům. Tak potřebujeme to úplně takhle speciálně se potkávat jako holky a kluci zvlášť? Já si myslím, že ano. Určitě ty základy jsou podobný. Nicméně vnímám, že my jako holky, nebo možná to řeším jenom já, takže tam budu sama na tom semináři. Možná to je jenom moje téma, jo? Ale já osobně vnímám, že my jako děvčata jsme vystavený jiným tlakům než kluci. Jo? Ve smyslu třeba co se týče naší hodnoty, našeho jako vzhledu. A že se to pak promítá i právě do toho, o čem tam chci dál mluvit. Jo? Že zase u chlapců víc vnímám, že tam by měl být takovej ten jako push na to, že by měli být fakt mužtí, jo? Mít jako nějakou zodpovědnost a tak dále. Což si zase myslím, že my holky jsme stvořený a máme si to umět dovolit být křehkými. A věřím, že Pán Bůh nás stvořil každýho muže i ženu jinačí. Jakože emocionální prožívání v vnímání světa a proto i vnímám, že ten seminář jsem vyloženě fakt chtěla, aby jsme tam byli jako děvčata, protože opravdu každé to pohlaví je prostě stvořený s jinýma potřebama a Pán Bůh to nadizajnoval, aby jsme se doplňovali navzájem. Takže logicky jsme trošku jinými holky a trošku jiný kluci. Tohle je trošku revoluční, když pracuješ ve studentské službě. Nenarážíš s těmihle názory na pojem stereotyp? To je tvůj stereotyp, že ženy jsou takové a muži jsou takový. Jako mezi studenty snad nutně. Jo, jako já se totiž směju sama sobě, v jaký jsem teď situaci, protože já jsem, mě by nikdy nenapadlo, že budu dělat seminář vyloženě pro holky, protože já tak jako do 25, můj názor, jsme všichni stejný, jako neříkejte mi, že já mám být nějaká křehotinka a prostě vůbec jako jsme na stejno a role jsou jako naprosto rovnocený. Pán Bůh mě učí a čas mě učí, že to tak není a že možná čím dřív člověk se tomu přestane bránit a přijme to, že je stvořený jako dívka, zjistíme, myslím si, výhodama, zároveň i to nese nějaký prostě těžkosti, tak mu bude možná líp na tomhle světě a věřím, že může víc využít i ten potenciál, který do něho Pán Bůh dal právě jako do ženy. Takže jo, občas jsem jako, že jsem zpátečnická a já řeknu, já to pechápu, měla jsem ten názor taky, těším se, za 5-10 let se potkáme a přeju ti, ať je to dřív, protože objevíš větší krásu té nespoutanosti a té odvahy a krásy pak žít jako žena v tom, jak Pán Bůh prostě, jaký záměr pro tebe má. Já mám dvě otázky k tomu. Co se změnilo od 25, že najednou vnímáš to, že je to jinak? Mm-hmm. A jak je to pro tebe je tady a teď být žena? Ty brďo. Myslím si, že se to do jistý míry změnilo tím, když jsem se vdala. Protože člověk, nebo já jsem to měla tak, že jsem si najednou mohla jakoby dovolit být tou křehkou. Že najednou vedle, já mám silného muže, jakože nemyslím teď fyzicky, ale mentálně a tak. Takže mi to bylo jako vlastně dovoleno projevit i tu svoji jako slabost a učím se to doteďka. A myslím si, že to byl prostě čas, jak mě Pán Bůh formoval. Že nedokážu asi říct o nějaké jako stěžení další okamžik, ale myslím si, že učím se být zranitelná a to souvisí podle mě i s tou objevení té jako ženskosti. Co je pro tebe být tady a teď žena? To je těžká otázka, ale... Třeba postavit se na stage dneska dopoledne jo. Se slovem a prostě ano. Jdeš tam... Jeden z prvních řečníků po Tomášovi včera večer. Jo, i v tomhle je to pro mě asi trošku jako diskomfort, že není, nebo nevím, z jakého prostředí vycházíte vy, ale já jsem z prostředí, kde mám asi 3 kolegyně a asi tak 60 kolegů. Takže i v tom jako být ženskosti je určitě jako výzva. A pro mě jako tady a teď být ženou fakt je učit se být zranitelnou, být prostě holkou a nechat se Pánem Bohem používat tam, kde mě chce jakoby v tom ženském kolektivu a mít tu odvahu třeba na United napsat, že bych chtěla mít seminář jenom pro holky, což nebejvá úplně zvykem. Jakože tam kluky vůbec nebudou pouštět? To asi jako jo. Ale zase jako je to super i pro ně třeba nahlínout do ženské duše a do budoucna svý partnerce budou více rozumět. Ale ne, že jako teďka bude vyprodáno klukama, jo? Ne, je to jako primárně pro holky. Tak. Ondro, my se teď vrhneme na tebe a když říkám vrhneme, tak já jsem si na tebe připravila takovou hodně speciální věc. Já nevím, jestli si všiml, že jak budeš zítra uzavírat večerním slovem, tak po tobě následuje rap. A já jsem ti chtěla poprosit, jestli by si tady a teď mohl zarepovat svůj medailonek. Kdo je Ondra Šturc?
Tak to se omlouvám, to nemohu splnit. Prosím. Protože já rap prosím. Ze všech hudebních stylů nesnáším nejvíc, úplně. V tom případě to můžeš zaspívat jako operní zpěvák. A k tomu nemám rád operu. Tak jinak, Ondro, který hudební styl ti vyhovuje? Ne, já... To zní jako past. Já jsem za svůj život dělal v církvi úplně všechny služby, které jdou, kromě zpěvu, protože... Jakože rap se nespívá. To vím, ale ten právě nemám rád k tomu, jo? A takže... Dobře, tak tady já potom, pokud opravdu naši řečníci všichni utečou tak, jak avizovali, tak já bych poprosila někoho z vás, abyste zarepovali medailonek některého z našich řečníků. Mně by to třeba šlo, protože můj syn mi jednou říkal, tohle pecka, tohle je Eminem a ty, takže já říkám, výborně, je Eminem a já a my do toho jdeme. Takže zpátky k našim hostům, takže pro Ondru otázka. Já vím, že včera na Late Night Show, jestli jste ho neviděli, tak rozhodně běžte na to dnešní, protože je to neuvěřitelná věc a zažít něco takového, co se odehrávalo včera v kině Vatra, rozhodně stojí za to. My jsme měli nakázáno od začátku nic nezaznamenávat, protože se nemá nic vynášet. Můžu z toho něco vynést, kromě sahnutí na břicho? Určitě můžeš. Výborně. V tom případě by mě zajímalo, jestli máš nějaké ohlasy na svůj stand-up o kojení v církvi. Mám pouze pozitivní ohlasy. Já jsem byl překvapen, že mám od všech generací pozitivní ohlasy, že se jim to téma kojení v církvi líbilo. A já jsem se upřímně bál, protože, nebo třeba bych ty věci neříkal tak otevřeně jako na veřejnosti, ale tím, že to bylo schované v kině tak, a v pozdních hodinách, tak jsem se nebál a překvapivě všechny generace to pobavilo. Jakože kdybych tě teď poprosila o úryvek, tak žádný nebude, protože ne, jsme tady příliš ne, venku tady ne. A je moc světla. Jsme příliš venku, ano. A někdo by to mohl nahrát. Takže. To je škoda, no to by se nahrálo u nás. A od té doby, no? Co jsem kazatel nebo pastor, tak některé věci úplně nemůžu říkat na veřejnosti. Takže včera ta veřejnost, která tam byla, tak se nepočítá. To nebyla veřejnost. To bylo po 10. večer, takže. Ondro, jak se promění tady a teď člověka, když má jedno, dvě děti? Co no, se stane se životem? Když velmi. Jana říkala, jak se to promění tou svatbou, tak mě zajímá, jak se to promění rodičovstvím. Velmi. Protože to normálně si život jde naplánovat, ale to dítě vždycky, když něco potřebuje, tak se to musí řešit v tu chvíli. Znamená, že když to dítě potřebuje přebalit, tak prostě je jedno, že mám nějaké setkání a musím to řešit. A pro mě, já jsem člověk, který má rád věci naplánované a když se nějaké plány mění, tak mě to jako emocionálně velmi rozhodí. Takže to je něco, co se učím, že jako můžu mít plán, ale musí to být flexibilní a musím počítat s tím, že se může změnit. A taky já nerad druhým lidem se omlouvám, že někam nemůžu přijít, nebo že přijdu pozdě, takže jsem si musel zvyknout i na to, že když kvůli dětem změním moje plány, tak to neznamená, že před druhými budu vypadat špatně, ale že prostě to je život a že ty děti, že jsou taky lidi a mají svoje potřeby a v tu chvíli mají... Tak někdo tak děti, bere... Děti jsou taky lidi, úplně super. To je, no, tak někdo to tak bere, že děti jsou takový jako... Jo, lidi, ale jako méně ceně, jako nějak se musí přizpůsobit tomu programu toho dospělého, jo? Ale... Poměrně nerozbitný, docela dobře omyvatelný. Tak to je pro mě výzva a pořád na tom pracuju. Ještě pro vás máme jednu otázku, kterou bychom rádi položili všem, aby mohl Dalík prchat do vatry, pozapojovat si všechny čudlíky a všechno, co potřebuje. Tak tam začneme u tebe, Dalíku, jo? Jaký je pro tebe Bůh tady a teď? Dokázal bys to říct, kdo je pro tebe Bůh? Slovesem. A ideálně sloveso. My se tady na to ptáme těch, kdo jdou kolem, kdyby tam chtěli něco napsat. Právě, my bychom docela rádi slyšeli jedno sloveso. To bude potom, přátelé, výzva i pro vás. Tam je karton a my vás chceme pozvat, abyste napsali sloveso. Kdo je Bůh? Já už jsem tam zachytila jedno, že tam někdo napsal usmívá se. Takže kdo je pro tebe Bůh? Ale protože my pracujeme se slovem a baví nás hrát si se slovíčky, tak kdo je Bůh slovesem? Jak byste vyjádřili Boha slovesem? Taky se chceme vyhnout tomu, abyste tam napsali všichni láska, protože to je samozřejmě pravda. Amen. Ale kdo je Bůh sloveso? Pro tebe, tady a teď, Dalíku. Zajímá se. Jano. Zachraňuje. Ondro. Dává. To je zajímavý. A teď tady může být takové to krásné ticho, aby to všichni v sobě nechali doznít, aby to tady a teď fungovalo a abychom o tom mohli přemýšlet.